od minulosti z fetiši. Kdy měsíc visel na padáku hedvábných oklopených mraků. Kdy i práh hospod se už slech po fotbalových polech. Kdyby se tam však přihnal zpátky a lovil v koších na ostatky, stejně by dnes už nepoznal ty stránky z deníku, tak dávno ztracené.
život. Ztrácel se v zalesněném domě, blahobytný zjev, smrt vzácná jako dnešní mech, potkávaná jednou za život. Ale tak všichni jednou porosteme, keříky a háj, modříny na očích, na svalech borovice, na našich vlasech se rozhoupe ovísek řídký. Keříky a háje, modříny na očích, na svalech borovice, na našich vlasech se rozhoupe ovísek řídký. Zpozorovat smysl vší chvíle, obracené v rukou jak karta, spalitelné jak tabák. Jen kdyby láska byla trochu jiná, jen kdyby byla někdy šťastná, jen kdyby láska byla trochu jiná, jen kdyby byla někdy šťastná. Dřív než nás zalehne země, prý matka, vždy trochu jiná, odkdy tak trpká náruč vinařčiny. Se těším, až porostu keříky a háje.
zmačkaný balící papír. A ten se zvedal, otáčel, padal, jako dva rvoucí se psy. Vítr honil zmačkaný balící papír. A ten se zvedal, otáčel, padal, jako dva rvoucí se psy. Přicházela stařena, pojď sem papírku. Řekla na celou ulici, tebe zrovna potřebuju. Protože nevím, kde vesmír končí, mám právo říct, bylo to v něm. Protože nevím, kde vesmír končí, mám právo říct, bylo to v něm. Přicházela stařena, pojď sem papírku. Řekla na celou ulici, tebe zrovna potřebuju. A k tomu nebe svažující se. Časně na podzim 5 odpoledne, kolno do ulice. Děkujeme. Markéta Koukalová, Vítek Křišťan, Tomáš Fuchs. Vlastně to byla celá deska s názvem Zábrana. A já bych teďka nejdřív bych poděkoval, jenom hodně stručně. Nejdůležitější člověk, kterýmu chci poděkovat, je tady Markéta. Samozřejmě, protože to zpívá. Potom Vítek a Tomáš, kteří to takhle skvěle hráli. Potom děkuju, ten tady dneska s náma není, Petru Ostrouchovi, to je producent a vydavatel tohohle alba na Animal Music. Takže děkujeme. A stejně tak děkuju Natálce Ostrouchovi, která se o všechno v Animal stará. A je to úplně nejlepší spolupráce a pozval bych ji současně už na pódium. Kteří nám přispěli na Doniu, protože my jsme na tuhle desku vybírali. Takže je tady prosím vás někdo, kdo nám přispěl na Doniu? Tak moc děkujeme. Všichni, kdo jste tady a přispěli jste, tak přijďte a můžete si tady desku vyzvednout. A moc díky ještě jednou. Sonu chci poděkovat, to je pravda. Natočili jsme to ve studiu Sono, takže děkuji Milanu Cimfemu. Není tady náhodou, on říkal, že přijde, ale nevidím ho. Tak ale děkujeme. To je s ním vždycky nejlepší spolupráce a zábava. To je asi všechno. Já bych chtěla poděkovat Martinu Brunnerovi, prosím vás. To jméno tady málo zaznělo. Martin Brunner. Díky moc. Já předám slovo Natálce. Já bych jenom chtěla dobrý večer dopoděkovat na které Martin si nespomněl. A to je Studio Nightbird za krásný obal, který nám vytváří naše obaly už 15 let. Tak bych chtěla poděkovat panu Viktorovi Stojlovovi za to, že nám poskytl tady tu fotku a ještě další fotky, které jsou uvnitř a mohli jsme je takhle krásně zvětšit a moc děkujeme. Samozřejmě poděkovat našim sponzorům a to je hlavní město Praha, Ministerstvo kultury, nadace ČES a nadace PPF, protože bez nich bychom nemohli vůbec dělat tuhletu hudbu. A samozřejmě děkujeme vám, že jste přišli a posloucháte hudbu a kupujete si hudbu. Hezký večer.
moc. No a teď potřebujeme na pódium důležité lidi, to znamená kmotry. A já teď nevím, protože to bylo doposud chvíle napínavý, jestli budou oba dva. Každopádně ten nejdůležitější tady zcela určitě je, a to je dcera Jana Zábrany, Eva Zábranová. Prosím vás, pojďte k nám na pódium. Spisovatelka. Dobrý večer. Už vím, komu jsem chtěl jsem poděkovat vám, protože jste mi dala svolení zhudebnit vlastně Jana Zábrany, takže já moc děkuju ještě jednou. A teď tady... A teďka jsme měli, možná máme, nevím, je tady pan Michal Žantovský. Je tady? Není tady, to někdo mával, ale... to byl James. Tak bohužel on říkal, že právě možná bude problém, protože na americké ambasádě a strašně rád by tady zavzpomínal na Jana Zábranu. Já jsem jeho oslovil z důvodu, že je to samozřejmě taky překladatel, je to taky básník, spisovatel a politik a přišlo mi to jako úplně skvělá osobnost, která by tady byla. A navíc jsem se dozvěděl, že on se s Janem Zábranou znal, dokonce s ním prý hrával šachy. No a že mu půjčoval, že Jan Zábranou půjčoval básně překladu Býtníků. No, tak bohužel tady teda není, ale my to zvládneme i bez něj. No, i sami. Chcete něco říct třeba o Janu Zábranovi, že byste to vzpomínal, nebo cokoliv? Já bych chtěla poděkovat všem, kdo sem dneska večer přišli a mám strašnou radost, že se ten koncert uskutečnil, protože pro tátu by to byla obrovská šance zviditelnit jeho poezii. A bohužel umíral v době, kdy byla pro něj ta doba jako jistotou nejhoršího. Ničeho dobrého se nedočkal. A strašně jsem šťastná, že dneska večer jste tady všichni přišli. Děkuju vám. Vždycky takový ten okamžik, kdy my pijeme, ale vy vlastně taky můžete pít, takže se taky napijte. Já si myslím, že asi nebudeme polívat tu desku, protože mně přijde, že to je prostě škoda, je to krásný, my si jenom, takže spíš jenom si přiťukne. A prosím vás, kdybyste někdo nás chtěl podpořit, tak tu desku si samozřejmě kupte. Je fakt krásná, teď myslím si to, jak je to udělaný a já si teda myslím, že je i krásná. Právě. Takže rozhodně my vám ji tady rádi podepíšeme. Máte jedinečný okamžik s podpisem, s datem, s věnováním, s čímkoliv. Přijďte. Ano, to je pravda. Ale byste tam podepsat Eva Zábrana. Tak já to nebudu protahovat, tak prosím vás. Co se říká? Na zdraví.